Ahoj Michale, Ahoj. vítej u nás v Adolu. Ahoj. Michal Souček, zakladatel realitní značky Kvara. Já jsem tě sem dneska pozval kvůli tomu, že ty seš hodně aktivní na sociálních sítích, na internetu, hodně lidí tě zná, seš takový propagátor moderních trendů. A já o tobě vím, že ty nabíráš poměrně hodně zakázek z internetu. Mm-hmm. Díky čemu to je? Na čem máš postavený, nebo tu logiku toho, co ti přináší ty zákazníky? Já možná na začátek bych řekl, že nejsem úplně aktivní na těch sociálních sítích, tak jak to vypadá možná. Ale vypadá to tak. Vypadá to tak, což je cíl, protože zase nemám tolik času, abych tam trávil spoustu hodin denně nebo týdně. Ale je to pravda, dneska zhruba takových 35 až 40% všech zakázek, který nově nabírám, tak jsou od lidí, kteří vlastně mě neznají nebo nemají žádnou pozitivní referenci na mě. Jsou to čistě lidi, kteří viděli moji práci někde na internetu a je to čistě díky obsahu, který vytvářím. Takže je to obsah. Mm-hmm. Stačí jako obsah dělat videoprohlídky? Protože jsme byli spolu na jedné akci, bavili jsme se o tom, jak málo dneska lidí dělá videoprohlídky, ale narazili jsme na to, že ono je vlastně hodně málo makléřů, kteří dělají jakýkoliv obsah. Mm-hmm. Těžko říct, já to nevím, jestli to umím úplně dobře jako posoudit, nemám relevantní data, abych to jako, nemám to změřený, ale za sebe. Ale myslím si, že mě třeba video stačilo před 4 lety, dneska toho obsahu vytvářím víc, protože si myslím, že je to potřeba. Protože zase dneska už je mnohem víc lidí, kteří to video dělají. Stejně tak jako já jsem byl možná jeden z prvních lidí, kteří měli osobní webové stránky před 5 lety. Už jsem napsal tenkrát, nějaký elektronickou knížku, jak najít kvalitního makléře. Tam jsem říkal, že prostě kvalitní makléř má točit video, má psát články a má používat sociální sítě. Stále aktuální. Je to stále aktuální, ale už jako trošku v jiném formátu, protože já si myslím, že ten obsah, který já jsem tenkrát vytvářel, který byl tak jako amatérský velmi, protože jsem si sám točil videoprohlídky, učil jsem se psát, učil jsem se dělat prostě spoustu dalších věcí. Nebylo to úplně jako kvalitní, ale bylo to ojedinělý, takže to fungovalo. Dneska už by to nefungovalo, dneska už je potřeba jako tam, aspoň z mýho pohledu, mít nějaký profesionální pomoc. To znamená, i ty videoprohlídky točím s profesionálem. A myslím si, že nestačí dneska už jenom dělat videoprohlídky. Ono je to jako vynikající formát. Ale to, že natočíš jako video prohlídku, tak samo o sobě prostě nestačí. S ním musíš jako aktivně pracovat, aby ta video prohlídka byla vidět, aby jich bylo dost, aby prostě a navíc jako můžeš udělat další spoustu formátů, který potom fungují. Takže, ale jako pokud mám odpovědět jenom čistě na tu otázku, tak si myslím, že dneska jako točit video prohlídky nestačí. Jako, že to je prostě já ji dávám záměrně, protože vím, že vidím to u nás, že prostě jenom nějaké jedno video, nebo že jenom mě to potvrdit nebo vyvrať, mám ten pocit, že spousta lidí očekává to, že řeknou, obsah tvořit, to je dobrý, to jsem někde slyšel, mít vlastní stránky, to je dobrý, takže vlastně udělej ty svoje stránky, daj na něj 2 články, kterým pomůže napsat ideální copywriter, texty v lepším případě pomůžou tvořit, nebo je často napíše ten tvůrce té stránky, kterému zaplatí. A je to takový, jako, ať to za mě někdo udělá, ono to bude vlastně jako fungovat samo a teď se to vykopne a ono se nic nestane. A za měsíc mě to otráví, možná za 14 dní, že vlastně z toho nic nejde, tak to vlastně už nepropaguju. No já znám spoustu lidí, kteří, a já jsem byl jeden z nich, když jsme založili firmu, tak jsme udělali první stránky, byli jsme na ně hrozně pyšní, trvalo to asi půl roku, než jsme jako dokázali vykopnout a jsme se zkontrolovali telefony, jestli jsou prostě online, jestli prostě, když to začne zvonit teďka prostě, jo. Kdo to bude vyřizovat všechno. A pak se vůbec nic nestalo, samozřejmě, jo. A to je úplně to samé jako u realitního makléře. Když jsem udělal svoje první webové stránky, tak já jsem se vlastně rok, možná 2 roky učil, protože tady já jsem se neměl jako od koho učit, takže jsem se sám učil prostě, jak s těma stránkama pracovat, aby začaly fungovat, jo. A dneska existuje spoustu nástrojů, jak za tebou ty stránky někdo jako udělá, bude tě jako provozovat a tak dále. Si nemyslím úplně, že je to jako ten nejlepší
nejlepší, že to je ta nejlepší cesta, protože mě právě v tom začátku pomohlo to, že jsem se s tím učil sám. Jo. Ono tam pak je kus toho srdce, který si myslím, že ty lidi, kteří to vidějí, často poznají. Nevím, jestli v tom webu, ale v tom obsahu určitě, pokud tam dáváš ty. Jako za prvý, a za druhý je tam nějaká dovednost tvoje, kterou ty se musíš naučit, a to ti pomáhá i v tom podnikání potom. Protože v momentě, kdy já jsem měl na začátku, když jsem dělal svoje první osobní webové stránky, což je asi 4 nebo 5 let zpátku, tak jsem měl problémy s programátorem. Prostě trvalo to strašně dlouho. Neudělal vždycky podle zadání to, co měl, a mě to šíleně rozčilovalo, protože jsem člověk, který prostě chce, jako když už někomu platím za službu, tak chce, aby to bylo prostě super odvedené. A v momentě, kdy prostě jsem na to čekal týden a on to ještě udělal prostě blbě, tak jsem se sebral, udělal jsem si nějaký online kurz, jsem si koupil prostě za 5 000 korun nebo za pár korun prostě a naučil jsem se pracovat s WordPressem a ty stránky jsem si dodělal, protože prostě během jako 2 dnů, jo. Takže to mělo jako jeden pozitivní efekt i v tom, že já dneska vím, kolik chci zaplatit člověku, který mi ty stránky bude programovat. Jo. A vím, co od něj mám očekávat, přesně. A vím, co jde, vím, co nejde, takže prostě jako se nenechám uvařit prostě na nějakým, že mi řekne, hele, tohle to prostě nejde v tom WordPressu udělat, já vím, že to jde a ještě ke všemu to umím. A mnohem jako jednodušeji si najdeš člověka, se kterým ti ta spolupráce vyhovuje potom. Jo. Protože prostě máš tu vlastní zkušenost, to samé je to s videoprohlídkama, já jsem si kdysi točil prostě videoprohlídky sám, takže vím, kolik chci dneska zaplatit za videoprohlídku, protože vím, kolik času s tím strávím. A pokud to někdo udělá za 5 kg za hodinu, jako ty stránky třeba naprogramuje, nebo mi udělá grafiku a já vím, kolik mě to stojí času a kolik by mi to stálo peněz, vlastně když to přepočtu ten svůj čas na peníze, tak vím, kolik prostě chci zaplatit a vím, že ta služba prostě bude mnohem profesionálně odvedená, což je pro mě prostě jako důležitý. Myslím, že tuhleto zkušenost mám velmi podobnou, že pokud si to pak člověk začne některé ty věci dělat sám, i kdyby to pak předal tomu odborníkovi, jasně, ale minimálně se jako otevírají ty prostory, jo, že ze začátku říkáš, tak udělám jenom ten web a vlastně pak už to někomu předám, ale při té tvorbě toho webu už najednou začíná říkat, hele, tady nějaký SEO a jak to vlastně funguje a člověk opravdu zvyšuje ty dovednosti a ty zkušenosti, které pak pomůžou mu třeba i v tom obchodě. Jo, jak nabírat vlastně, co těm lidem říkat, už ví nějakou tu zpětnou vazbu z toho internetu. To je jedna věc a druhá věc je, že vlastně, to, jak správně říkáš, tak to by se potom otvírají další cesty. Ty už se potom jako nebojíš vytvořit třeba web pro prodej nemovitosti. Ty se nebojíš prostě dalších těchhle z těch věcí. Web pro svůj e-book nebo vytvoříš prostě nějakou službu pro prodávající nebo pro kupující. Můžeš pro to udělat webovou stránku. Už se toho nebojíš. A postupně se učíš po jednotlivých kručkách prostě, jak s tím webem pracovat, abys tam ty lidi dostal, protože spousta lidí, jak ty jsi jako zmiňoval, tak spousta lidí prostě si udělá web a teď čeká a najednou si říká, hele, za měsíc, za dva nic prostě a ono to nefunguje. Všichni tvrdí, jak ty weby fungujou a ono to prostě nefunguje. A protože jako spousta lidí říká A, ano, udělej si web, ale už neříká to B. To, co je vlastně důležitý a to, co je podstatný. Web si může udělat kdokoliv, jakkoliv. Ale začít s ním pracovat a jak s ním správně pracovat, aby tam přišli ty klienti nebo ty zájemci o tu službu, ty, který potřebuješ, ty, který tě budou živit, tak tam je to jako gro té práce, kterou musíš prostě odmakat. A musíš se s tím naučit pracovat, jako jinak to prostě nejde. Dobře, pojďme k nějakým konkrétním věcem. To znamená, jaký obsah vlastně dneska tvoříš? No. Řekli jsme videoprohlídky. OK, dneska, když to vemu hodně po lopatě, tak dneska jsem schopný u prodejní zakázky vytvořit s pomocí profesionálů samozřejmě, jsem schopný vytvořit videoprohlídku klasickou, já nevím, zhruba 2 až 3 minuty, která je moderovaná, to znamená, že se tam nějak jako objevím, snažím se tam napsat nějaký prodejní text, aby to mělo emoci, aby to prostě zaujalo. Potom jsme schopni vytvořit krátký video, který je jakoby trailer na tu videoprohlídku, na prodej té nemovitosti.
to používáme na Instagramu a na Facebooku. Jenom se ptám nějakých třeba jako 10 sekund. Kolem 20, do 20 vteřin. No. Kolem 20 vteřin. A ty prohlídky, jenom že ti do toho skáču, pak se pohybují v časově? 2 až 3 minuty maximálně. Jako do 2 minut většinou se snažím, aby to bylo. Ale zase já jsem vždycky tvrdil, že delší video prohlídka než 2 minuty je prostě blbě. Ale v momentě, kdy uděláš jako super video prohlídku a jako nacpeš tam jako spoustu zajímavého textu a spoustu zajímavých záběrů, tak ty lidi prostě vydrží. Neodcházejí, vydržejí. Takže ono je to i o tom, jako se s tím pohrát a nejenom tam jako popsat, tady je obejvák, tady je kuchyň, což ty lidi stejně vidějí, ale vyhrát si i s těma emocema v tom textu a to se dá naučit všechno. Jo. Tady je obrovská výhoda dneska, že ty na ty nástroje, které k tomu můžeme používat, jsou úžasné v tom, že ti pak i doměřejí, kolik lidí vydrželo, kolik lidí, jak dlouho se dívali. Takže se dá i, asi nikdo neudělá dokonalý video na poprvé, ale když uděláš 2, 3, 5, 10, tak už pak víš, co funguje, co nebude fungovat. A zase už ti to pomáhá při tom natáčení, říkáš, tohle ani nedělejme, prostě to je nesmysl. Přesně tak, no. Dneska třeba mám změřený, jak jako fungují titulky jako na lidi, protože fakt to upoutá vlastně pozornost. Jedeš v autobuse, v tramvaji, metru, kdy vypovídáš. Přesně tak, nevím, ve škole, v práci, vlastně nemůžeš si pustit zvuk, tak jako si můžeš podívat na ty titulky. Ale to je přesně tak. Takže jsme řekli prohlídku, nějaký trailer. Nějaký trailer, pak jsem schopný napsat nějaký článek, krátkej, dlouhej, prostě vytvořit nějaký posty na sociálních sítích, což může být prostě jako několik druhů prodejních postů s videem, s fotkama, s prezentací, s nějakým článkem a tak dále. Děláš to postupně, nebo se to snažíš třeba už připravit na tom začátku, že si ty 2, 3 posty už připravíš a třeba řekneš, teďka dám jeden, za týden si tam dám druhý? Ale snažím se to, asi většinou jako vytvořím ty základní informace, to znamená základní nějakou strukturu. To znamená, že vytvořím nějaký prodejní text, který já jsem se teda naučil jako psát sám. Asi se to dá delegovat na nějakého copywritera, ale já mám rád, když zrovna u toho psaní jsem, i když jsem jako nenáviděl psaní, k tomu se asi dostanem, ale tak jako mám rád, když si to píšu sám, protože prostě znám tu nemovitost a znám tu atmosféru, která tam je a dokážu podle mě jako nebo snažím se do té prohlídky, do toho textu i do prezentačního textu na inzertní servery dostat nějaké emoce. Takže v momentě, kdy začínám s tou zakázkou, tak je tam nějaký text, který já si připravím. Připravím si scénář k tomu videu. A pak se z toho odvíjí vlastně ten zbytek, který dělám postupně, protože někdy se ti stane, že tu zakázku jsi schopný prodat za týden, za 14 dní a vlastně by si ten další obsah vytvářel, dá se říct, jako zbytečně. Jo, takže naopak, že... když je potřeba, tak se přitvrdí a tak, udělá se nějaký změní se. Tak. Což zase kvitují potom zákazníci, protože oni vlastně vidějí pořád ten obsah, který jako je jiný a netočím stále to samý vlastně a můžu pořád jako jim říct, hele, takhle tenhle týden jsem udělal tenhle ten článek, teď jsem udělal vlastně novou webovou stránku, jo, a všechno to má nějaký důvod, protože se snažím opravdu najít tu cestu k tomu zákazníkovi a čím díl se to nedaří, tak tím víc obsahu vzniká. A to mi zase ale pomáhá k tomu, abych potom díky tomu našel třeba nějaký zájemce o moje služby. Ono taky si ty lidi sami chtějí ověřit, jak se tomu věnuješ, takže asi to nejhorší je, když makléř něco udělá a pak se vlastně jako měsíc, dva neděje a i ten zákazník si říká, ten prodávající dělá, na tom něco nedělá, nechodí. To je možná ten důvod, proč jsem to taky začal vytvářet, protože nejhorší je situace, kdy vlastně musíš volat každý týden zákazníkovi a říkat mu, hele, zase se nic nestalo prostě. A zase jsem proto nic neudělal. A jako mně přijde totiž jako strašně hloupý se spolíhat jenom na inzertní servery. My jsme si strašně zvykli na to, že tady je nějaký inzertní server nebo je několik inzertních serverů a ty nám jako seženou toho kupce. Ano, ano. A v momentě, kdy já si myslím, že teďka to trošku přestane fungovat, tak pokud se na to koukáme v tom čase, ve kterém to točíme, tak se přichází nějaká změna na tom trhu a bude ubývat kupujících, nebo možná už ubývá kupujících, bude přibývat prodávajících, stejně jako tomu bylo v roce 2008. A ty inzertní servery už nebudou tak efektivní, jako byly teďka. To, co se tam dal, tak prostě bylo okamžitě pryč. Já jsem přesvědčený o tom, že teď tam těch nemovitostí bude přibývat
A ty se budeš muset odlišit, aby si prostě dokázal tu nemovitost prodat a aby si dokázal vlastně zaujmout tou svojí prezentací toho kupce, protože ten si bude moct prostě vybírat. Jo. Takže já si myslím, že tohle to se změní teďka. Tam je ale zajímavá věc, že ten obsah hlavně pracuje pořád a dlouho. I teď, když tady sedíme, tak všechny ty tvoje články a to, co jsi vytvořil, tak vlastně neustále pracuje. A to mně přijde hodně zajímavý v tom, že když tyhle ty věci děláš, tak i když vlastně hledáš toho zájemce, toho kupce, tak ono to funguje, ale i na ty další prodávající. Je to tak? Já mám takový zajímavý příměr. Kdybych zapnul telefon a zapnul bych notifikace třeba ze sociálních sítí všechny, tak to tady vždycky tak jednou za půl minuty cinkne. Uh-huh. A to je ten obsah, který pracuje. To je takový jako... A já to mám z toho důvodu vypnutý, protože bych nic neudělal. Ale to je takový jako zajímavý, že ta interakce potom, ať už jako seženeš díky tomu toho zákazníka nebo neseženeš, tak ty lidi samozřejmě jako na to reagují, na ten tvůj obsah, který ty někde prostě šíříš. A v momentě, kdy ten obsah je relativně jako dobrý, tak si to ukládají někam do podvědomí a vnímají tě jako člověka, který za prvý tu svoji práci dělá v nějakém standardu. Já se jí snažím dělat dobrým standardu, možná nadstandardu. Ale vnímají tě prostě jako člověka, který to jako opravdu dělá, tu profesi. Jo. Kdežto, když žádný obsah nevytváříš, tak jako musíš hledat jiné cesty, které jsou mnohem časově náročnější. Tady jednou ten obsah vytvoříš a on už potom jako pro tebe může pracovat měsíce nebo roky. Napíšeš dobrý článek a on tím, jak se indexuje prostě na internetu a čím víc lidí ho čte, tak tím je prostě oblíbenější mezi vyhledavačema. Možná to říkám hrozně jako jednoduše, možná to tak úplně jako není, ale já jsem takový v tom jako takový trošku punkový, jo, ale vím, že články, který já jsem napsal před 3-4 lety, tak jsou dneska pořád čtený. Nechodí tam jako stovky tisíce lidí jako za měsíc, ale chodí tam lidi, kteří tam jsou 5 a více minut na těch stránkách a to je pro mě důležitý, protože to je zákazník, který si to přečte a buduje tu důvěru ve mně. To by stačí 1-2 za měsíc, když jsou taky správně. Stačí úplně bohatě, jo. Přesně a tak. Jako když tam přinesíš toho relevantního člověka, tak je to určitě důležitý. Tak. Dobře, takže jsme řekli video prohlídka, trailer, nějaké posty na Facebook si připravíš. Nějaký článek můžu napsat. Uhum, článek k té nemovitosti nebo obecně jako, že nový článek vypublikuješ? Já mám tím, že píšu vlastně ten prodejní text, tak jsem schopný vlastně z toho prodejního textu do té nabídky, té nemovitosti, prodeje té nemovitosti, jsem schopný vlastně to přetvořit jako v článek. Uhum. A pak hrozně rád samozřejmě používám, protože pokud se to nedaří a já potřebuji mít víc argumentů pro kupující, aby si to nemovitost koupili, tak potřebuju se ještě víc třeba do hloubky seznámit s tou lokalitou. Takže prostě se snažím naučit něco o té lokalitě a o tom můžeš krásně, potom máš téma jako Brno. Jo, nebo Brno. Nebo jako Prahu. Nebo jako Prahu. Zdravíme do Brna. Ale, zdravíme do Brna. Ale to máš prostě velký téma, o který můžeš jako psát a do který dostaneš prostě spoustu klíčových slov. Můžeš si s tím vyhrát a můžeš prostě tam dostat i emoce a můžeš tam dostat i pravý důvody, proč se člověk má koupit nemovitost právě v téhle lokalitě. Mm-hmm. Takže to je další formát, který můžeš jako napsat, já nevím, článek o tom, jak se takový dům staví, jako můžeš fakt jako s tímhle si můžeš jako vyhrát. Jo? A on se dá pak zase cílit třeba na ty lidi, kteří zase třeba navštívili ten inzerát, tu stránku, ano, dá se s tím můžeš, jako můžeš si s tím hrát vlastně jak chceš. Mně se na tom vlastně líbí to, že já jsem byl absolutně jako akreativní nebo nekreativní člověk na začátku a tím, že jsem se jako učil jako přemýšlet o tom obsahu a přemýšlet o tom, co dál ještě kam to jako posouvat, tak ten mozek prostě se naučil s tím jako pracovat, protože já jsem byl člověk, který jako, já jsem nenáviděl psaní prostě a nějaké jako sociální sítě mě to nebavilo, jako ne, že by mě to dneska bavilo, jo, ale je to tak efektivní, že prostě vím, že bez toho to prostě nejde, nebo nechci bez toho. Ona taky přichází ta zpětná vazba od těch zákazníků, tak se to vidí, takže... Když pak zjistíš, co na někoho fungovalo, tak najednou
se tě to hrozně posouvá dopředu. Takže jo. Mít strach udělat tu první videoprohlídku a říkat si, ta musí být dokonalá, nádherná, musí být perfektní, to je utopie. To tak já mám na svém YouTube kanálu jako všechny videoprohlídky, i ty jako starý. Jo. Takže tam ano, jako... já jsem viděl teďka tu úplně první, to jsem ti říkal, která se mně obrovsky líbí v porovnání s tou poslední, kterou jsem tam viděl. Aha. A to je opravdu obrovský rozdíl, to každému doporučuju. Protože si můžu, a neber to zle, to první video, úplně super obrázky, 4-5 různých zvuků, je vidět, jak to je nahrávaný po každý jakoby na jiný zvukový záznam. Jasně. A teď si podívám na tu nejnovější, kde je profi kamera, ty tam stojíš v metru a říkáš, teď jsem 3 minuty od toho bytu. Teď tady je prostě park, tady jsou port, tyhle ty a je to jako úžasný v tom, že to vidíš vlastně u jednoho člověka, jak se vyvíjí, jo, prostě a to pozor, ta první je 4 roky stará, nebo 5 let stará. Ani ne, 3, zhruba 3 roky, jo. Dobré. No. Když bych spočítal, kolik makléřů dneska používá videoprohlídky, tak pořád jako obrovský klobouk dolů, jo, že to člověk u toho vydrží a posouvá se. Navíc jako toho obsahu potom vytvoří strašně moc a já jsem to nepočítal, je tam něco kolem jako 35-40 profesionálně vytvořených jako videoprohlídek. A to už je obsah, který za tebe pracuje jako sakra hodně. Takže to je... Takže to jsme se bavili o těch druzích toho obsahu. Mě ještě u tebe zaujala jedna věc. Když se bavíme ne o nějaké konkrétní zakázce, tak ty jsi udělal knihu. Řekni mi něco o tomhle, protože já hlavně z tebe chci vytáhnout to, kolik ti to stálo, protože tu informaci jsem slyšel. A vím, že dneska kniha může být třeba hodně zajímavě použitá, když to řeknu, místo vizitky. Řekni o tom. Já jsem napsal knihu, která se jmenuje Jak úspěšně prodat nemovitost, protože jsem chtěl, aby byla jako i oficiálně vydaná, tak jsem se domluvil s kamarádem, který má vydavatelství, že jsme ji vydali. Nešla nikam do distribuce, protože jsem jako od začátku věděl, že to chci používat jako marketingový nástroj, protože jedna věc je, když tomu potenciálnímu zákazníkovi jako dokola říkáš, co pro něj jako můžeš udělat, což já dělám prostě za prvý tím obsahem, který vytvářím, pak mi někdo zavolá, já jdu k němu na schůzku nebo rovnou prostě potom někdy v budoucnu do nemovitosti. Bavíme se o tom, co pro něj udělám už podruhý. A já mu tam nechám tu knihu a on se tam dočte vlastně, odejdu a ta kniha zůstává, on se tam dočte potom, co pro něj udělám po třetí, pak mu přijde nabídka, kde se to dozví ještě po čtvrtý a prostě jako opakování matka moudrosti a ten člověk si na to tak jako zvykne. A ta kniha pro mě pracuje neuvěřitelným způsobem. Kniha, vizitku vyhodíš, si myslím, jo? Nebo člověk jako může vizitku vyhodit. Kniha se spoustě lidem vyhazuje hrozně těžko. Já jsem osobně knihu nikdy nevyhodil. Možná ji daruješ, nebo ji dáš do knihovničky, ale tak, těžko se ale vyhazuje. Pořád tam prostě někde je. A já do dnešního, já jsem těch knih nechal vytisknout 2000 korun, protože tam mi to dávalo smysl ekonomicky. A ta jedna kniha vyšla asi na 26 korun. Takže jsem zaplatil něco přes 50 000 korun za celý ten náklad a za všechno, co s tím bylo spojené. Psal jsem to, nepočítám čas, psal jsem to asi měsíc a půl a má to nějakých 60-70 stránek, možná teďka kecám, možná to má víc, nevím. Ale je to jedno, je to prostě klasický formát knížky A5-kový formát. Chyba nemám tady ani ty, ale mám ji. A jsou tam všechny informace, které ten člověk při prodeji nemovitosti potřebuje znát. Já si myslím, že spousta lidí si to možná ani jako potom už jako neotevře, ale rozhodně, když potřebuje, tak to zvyšuje jako důvěryhodnost a ta kniha mi přinesla spousty práce. Jo, bavím se právě o tom, jako o té formě toho obsahu, že vlastně, a teď to nechci schazovat, ten obsah uvnitř často může být stejný, jo, když se veme, jakože furt se vlastně de facto umílají ty stejné věci dokola, jako jak fotit, jak dělat, jak nabízet, ale pro toho člověka to je opravdu trvalá hodnota, kterou já mu dám a v tom poměru, když dneska vizitka stojí 5, 6, 7 korun, tak nebo 10, prostě zadarmo, no. Ano, a je to něco, co opravdu ten člověk jako obdrží. A hlavně se mi to vrátilo prostě první zakázkou, jo, takže já jsem prostě jenom dopředu zainvestoval nějaký peníze. Možná je to pro spoustu lidí jako hodně peněz, jako investovat dopředu bez jistoty nějakého výdělku 50 000 korun, ale ono, když člověk jako chce vydělat větší peníze, tak prostě investovat se musí.
Já bych se tě chtěl zeptat na konkrétní postup u nějaké zakázky, ale ještě do toho předtím vložím jednu otázku. Mm. A to je takovou to, co často slyším. Ale mě ty sociální sítě nebaví, neumím psát, to znamená, nebo nechce se mi psát, nejsem grafik a já tomu vlastně vůbec nerozumím. Mm. To asi slýcháš taky hodně často. A jasně, tak... Tebe to bavilo od začátku všechno a všechno si uměl? Prostě se rozhodl a druhý den to všechno šlo? Nikdo jsme se nenarodili jako copywriter, jako programátor ve WordPressu nebo prostě webovej programátor, grafik a tak dále. A já si myslím, že jsme se to všichni, kdo se chceme někam dostat na nějakou úroveň, tak jsme se do jisté míry museli jako vystoupit z té komfortní zóny, já tomu se jako nemám rád, ale museli jsme prostě zabojovat a jít trošku jako na sílu nebo přes sílu toho, že se musíš naučit věci, které ti úplně nejsou jako po vůli. Jo. Ano, a nebo nejsou ani běžný, jo. Je to opravdu jakoby nová věc, kterou člověk si myslím, tam je nejhorší za mě teda, že narazíš na první jakoby odpor a ty to v tu chvíli zdáš. No a těch odporů tam bude prostě jako spousty, jo, takže a já jsem takový trošku dravý, já jsem beran, takže já prostě jako žádný překážky mě moc jako nerozhoděj. Ano, dneska už se jako vybírám, co se budu učit, co se nebudu učit, ale většinou po těch věcech, které mě stojí nějaký peníze nebo ty služby, které já si objednávám u někoho jiného, tak chci mít aspoň jako základní povědomí, protože utrácím za to svoje peníze a chci vědět prostě jako za co platím. Jo. Takže to základní povědomí je podle mě důležitý, jenom aby si věděl, jak ty nástroje fungují. To znamená třeba PPC reklamu, já se v životě nebudu učit, abych to uměl nastavovat, ty kampaně a tyhle ty věci, ale chci mít jako obecný povědomí o tom, jak to funguje, jak mi to může pomoct, jak to může pomoct mému klientovi, jak to může pomoct nemovitosti, kterou prodávám, nebo jak to může pomoct mojí službě, kterou chci někomu prodat. A právě proto, abych mohl potom jako řídit třeba nastavení celé té kampaně, protože v momentě, kdy zjistím, že to funguje blbě a nastavím to nějakým způsobem, tak se to nemusí taky potkat s tou cílovou skupinou a může to být úplně jako mimo. Takže. Moje obrovská zkušenost PPC reklamou rok zpátky, kdy jsme investovali poměrně hodně do PPCček a ona byla úspěšná. Vodila nám hodně klientů, ale nakonec jsme zjistili, že ty klienti nebyli ti, co jsme potřebovali. Jo? To je pak často, že to člověk nějak nastaví na doporučení, ono to najednou teoreticky může fungovat, ale třeba tam nejsou ty konverze, není tam ten efekt a to je těžký, když to jako člověk úplně do toho nevidí. Jo? No ono třeba jako při prodeji nemovitosti nebo jako při prodeji mých služeb, já jsem zjistil, že PPC reklama mi moc nefunguje, protože je to určitá forma přímého prodeje. Uh-huh. Já když budu propagovat sám sebe a svoji službu, tak mě to nikdy moc nefungovalo. Takže neděláš banner, jsem Michal Souček, jsem nejlepší makléř, zavolejte mi, prodám vaši nemovitost. Tak nejlepší makléř, nedělám banner, jsem nejlepší makléř, protože nejsem, ale myslím si to ani. Ale ano, dělal jsem to a mám dneska změřený, že mi to vůbec jako nefungovalo. Byly tam nějaký konverze, ale nepřineslo mi to, nacpal jsem do toho docela dost peněz, v řádech jako desítek tisíc a nepřineslo mi to ani jednu zakázku. To, co mi přineslo zakázku, tak byla propagace, vyloženě propagace prodávané nemovitosti přes PPC reklamu a to je věc, která mě zafungovala mnohem víc. Právě proto, že je to vytváření nějakého obsahu a ty vlastně s tou cílovkou, i když cílíš na kupující, tak vlastně s tím jde ruku v ruce to, že zacílíš nebo že to najde i člověka, který třeba by rád něco prodal a líbí se mu ten obsah, který já jsem vytvořil. Tak je to ten příběh, že vlastně prodáváš příběh, emoce taky. A základ je, co se asi pořád učíme, abychom dokázali toho potenciálního zákazníka vlastně přiblížit tomu příběhu, který on vidí a říká, tohle je vlastně to, co já chci taky. Jo? Já jsem přesně v té situaci. Yep. To znamená, na to ti ty PPCčka fungovaly? Na to mi fungovaly jako velmi efektivně. No. Dobře, pojďme teda na nějaký konkrétní případ. Já jsem zákazník, rozhodl jsem se, že si nebudu prodávat nemovitost to sám. Dobře si udělal. To je jediná správná cesta samozřejmě. Ano, mám rodinný dům. Kousek za Prahou a přicházím za tebou a říkám, jak budeš propagovat moji nemovitost. Aby to teda mělo i ten efekt pro tebe, abych já opravdu prodal.
Tak kromě těch standardních cest, jako jsou ty inzertní servery, tu svoji nabídku pro publikování nějakého obsahu pořád jako vylepšujou samozřejmě, takže dneska už tam můžeš dát kromě textu a fotek. Já když jsem začínal s makléřinou, tak jsme používali anonci, jako nešli tam dát ani fotky, jo, takže prostě to bylo někdy v roce 2002. Takže já už jako jsem takový trošku dinosaurus, pamatuju toho jako strašně moc. Ale dneska už tam prostě můžeš dát videoprohlídku, můžeš tam dát na některé servery i virtuální prohlídku, můžeš tam dát prostě půdorysy, fotky ve velkém rozlišení, tak jakože opravdu ten člověk má z toho jako dobrý dojem, když se na to podívá. Ale kromě těch standardních jako cest, já používám v současné době spoustu možná ne úplně tradičních cest, jsou to jak sociální sítě, tak webové stránky. Nechal jsem si naprogramovat na svoje webovky nebo do sekce na mých webovkách jsem si nechal naprogramovat jednotlivý šablonu pro prodej nemovitosti. To znamená, že tam mám dneska jsou tam 3 nebo 4 nemovitosti, které prodávám, kde je klasická videoprohlídka, je tam to, co najdeš vlastně na inzertním serveru, to znamená tam nějaký popis, mapa a tak dále. A výhoda toho je, že se na to dá velmi dobře cílit právě tím PPC reklamou nebo i reklamou na sociálních sítích. Lákáš ty lidi na svoje stránky. A navíc lákáš ty... Já jsem donedávna dělal to, že jsem kupoval samostatní domény a vlastně jsem tu historii budoval od začátku, než mi došlo, že ty můžeš... To znamená pro web nemovitosti. Pro web nemovitosti, jo. Pro prodej nemovitosti, jo. Takže za prvý s tím bylo strašně moc administrativy, což je pro mě jako časový peklo, dá se říct. Protože ty musíš koupit doménu, musíš koupit hosting, musíš tam nahrát WordPress, pak to někomu zadáš, nebo si vytvoříš tu stránku. Já jsem většinou už se dostal jako do situace, kdy jsem tu stránku byl schopný vytvořit za hodinu, jako jo. Bylo to jako jednoduché, že jsi udělal šablonu a pak si tam nasypal data do toho. Vyměnil fotky, vyměnil popisy, ale šablona třeba zůstala. Ale bylo to složitý v tom, že vlastně si začínal novou stránku a ona ta stránka potřebuje chvíli, než začne fungovat. Zaindexovat. Přesně tak. Přesně tak. A já jsem teďka testuju prostě, jestli to, že jsem si nechal udělat šablonu na svoje stránky, tak jestli mi to nějak pomůže, protože ty stránky už zaindexované jsou, už fungují prostě 4 nebo 5 let. A vracíme se zpátky k tomu, je tam obsah, jsou tam články, jsou tam přidávané. A hlavně jako vyhledávače mají rádi, když ten obsah měníš a tím, že tam prostě přidávám články, přidávám tam videa, přidávám tam prostě tyhle ty webové podstránky, ty nemovitosti, tak jsou aktivní a to mají ty vyhledávače rádi. Takže dobře se na to cílí PPCčko, navíc ty lidi přivedeš vlastně k sobě na stránky a nejenom PPCčko, ale i ze sociálních sítích ty placené reklamy, které já používám na určitý typ nemovitostí, tak fungují dobře, takže tam máš prostě nějaký pohyb lidí a jednou, dvakrát, třikrát, někdy za měsíc se stane, že mi zavolá úplně neznámý člověk, protože viděl moji práci a to je ten druhotný efekt, to znamená, mně se na tom líbí taková ta duplicita toho, že ušetřím čas, protože já vlastně na jedné straně udělám prodejní nabídku nebo prodejní webovou stránku, vymyslím nějakou kampaň nebo nějakou strategii a ona mi díky tomu, protože to je všechno kvalitně zpracovaný, tak i díky tomu dokážu nabrat další nemovitost. Prodává a přitom nabírá. Součástí toho vlastně nabírá. Jo, a to je to, co mě na tom baví, protože já už pak nemusím dělat jako marketing bokem prostě na náběr té nemovitosti, protože většinou se to sveze s tím, že všichni jsou spokojení. Já jsem spokojený, protože naberu, klient je spokojený, protože prodá, nebo protože tam je nějaká energie, která vlastně funguje. A já mám i data pro toho klienta, jo? Protože pak potřebuji. Občas prodáváme za ceny, které jsou třeba vyšší, než ten trh snese, nebo než kupující prostě snesou. A já mám spoustu dat pro něj, jak z těch inzertních serverů, tak ale i od sebe z webu, i od sebe z té kampaně, i ze sociálních sítí, kde mu můžu říct, hele, tak ale tady to fungovalo, tady to nefungovalo, tady to zabralo, tady máš cestnou představu o tom, jak funguje marketing nebo makléř. Přesně, jo. Ale on hlavně vidí, že
prostě, je to moderní forma prodeje, a která se pořád mění, pořád se s tím učím, jako ono to není tak, že prostě udělám reklamu na Facebooku a najednou to začne fungovat, to tak není prostě, jo, pořád i to Facebook se mění. To by možná chtěl zopakovat, nebo jako dát tam velkým do toho videa, že to prostě není samospásný a jednorázový, není, jo, není, to, není, to vidím není. I ve svým okolí, že prostě ty lidi říkají přesně, udělám jednu věc a teď to začne, jo. To tak nefunguje, tam je právě jako většina lidí, já naštěstí takovej asi jako většinou nejsem, většina lidí prostě udělá web, udělá Facebook a najednou si řekne, no to nefunguje. Ale ono to nefunguje, protože s tím nepracujou. To je to, o čem jsme mluvili před chvílí. Musí se s tím aktivně pracovat a člověk se to musí naučit. Pokud se obstát jako v dnešní době, a zvlášť v tom, co teďka přijde na trhu, tak jsem přesvědčený, kdy bude podle mě jako mnohem víc prodávajících než kupujících, tak jsem přesvědčený o tom, že člověk se musí začít učit nové věci a pokud se nebude učit nové věci, tak zakrní. Já znám spoustu makléřů, kteří dělají reality nebo jsou na trhu prostě 10 let, možná víc. A najednou jim to zničení přestalo fungovat, protože se nikam jako nedostali od toho. Dělali to pořád tak, jak byli zvyklí. Ale taky bohužel jsem slyšel, že prý přestali fungovat lístečky. To neumím posoudit, protože neměřím to, neumím to a lístečky nedělám, protože to neumím posoudit. Ale myslím si, že třeba jako máme tady pár serverů, které fungují. Myslím, insertních serverů, které fungují, je jich jako hrozně málo. Proti tomu, že jsme vlastně velmoc serverová, protože máme dohromady asi, nevím, 50-60 serverů možná, tak fungují 2-3 jako efektivně, tak si myslím, že i tam ta jejich efektivita prostě bude horší, je potřeba hledat nové cesty, ať už přes kontakty, tak a přes kontakty tak, jak jsme to dělali prostě dřív na začátku, když já jsem začínal, že jsem měl nějakou sféru vlivu a prostě databázy a jel si opravdu jako poctivě podle těch věcí. Ale zároveň i k tomu ti můžou pomoct právě ty nové technologie, nové aplikace, sociální sítě a internet jako takové. Dřív by to přesto nešlo, ale dneska, když se bavíme o tom vlastně, co už dneska umožňuje Facebook, YouTube, že už to jsme schopni dělat hodně věcí sami. Bavili jsme se o Canvě, že spousta lidí říká, nejsem grafik, ale dneska vytvořit si nějaký jednoduchý posty a aby tam bylo obrázek a všechno je to zapadlo hotový a to se taky obrovsky posunulo. Navíc si myslím, že tady je obrovská příležitost, že hodně makléřů, co my slyšíme z toho trhu, jako říkají, je nás tady hodně, chtělo by to regulovat. Ale přitom jakoby ta snaha o to vystoupit z té řady, obzvlášť třeba v regionech, kde mají podle mě obrovský potenciál, že těch lidí, kteří tyhle ty moderní nástroje používají, je hodně málo, takže může být ten dosah teďka mnohem zajímavější než za 2, za 3, za 4 roky, až si všichni budeme řeknou, je, měli bychom vlastně tohleto dělat. Ale já jsem asi poslední člověk, který by chtěl někomu šát do svědomí, ale já mám dojem z toho našeho trhu, že tak všichni to děláme tak jako automaticky tu práci, jako povrchně, jo, že prostě vlítneme do těch realit, protože to prostě umí každý. To je prostě hrozně jednoduchý a vůbec si neuvědomujeme, že vlastně je to jako forma podnikání, která je jedna z vůbec jako nejtěžších. Je to určitě jako mnohem složitější než možná jiný profese, jako finanční poradce, který na jedné straně má nějaký produkty, na druhé straně sežene nějaký klienty, který si ty produkty jako nakoupí. Jo. Ale ten realitní makléř musí nejdřív sehnat ten produkt, to znamená musí přesvědčit toho prodávajícího nebo kupujícího, aby si tu službu u něj objednal. A pak jako musí zobchodovat ten produkt. Jo. Takže ještě ho vyrobit nebo dokončit. Aby odprezentovat jako velmi kvalitně. Takže proto je ta práce asi tak nádherná, protože prostě je to spousta věcí, které musíš umět a které musíš zvládnout. A pokud se ti to podaří zvládnout na super úrovni, tak prostě vždycky budeš úspěšný, ale bez práce to prostě nejde. Jako musíš makat, prostě jinak to fakt jako nejde a nepůjde. Jako nikdy. Jo. To tak bylo vždycky všude a vždycky to tak bude. Jo. Ona tomu taky možná nahrávala ta doba, která byla, že? Co se týká těch prodejů, že byl velký hlad po nemovitostech. A jasně, dneska vlastně pokud byl i zákazník nebo člověk jako prodávající svoji vlastní nemovitost trošku gramotný, tak si myslím, že dokázal jako relativně dobře
zobchodovat i vlastní nemovitost bez pomocí makléře. Není to ta nejlepší cesta samozřejmě, protože se může, pokud jako nemáš ty zkušenosti, tak se to může prostě zvrtnout a může tam být spoustu problémů, na který ten makléř je připravený. A ten samoprodejce, který prodává první nebo druhou nemovitost v životě, na ty situace nemusí být připravený. Navíc kupující mají dneska prostě mnohem víc informací, než měli kdy v životě v minulosti. A to ten profesionál by se dokáže odklonit. Ale teďka podle mě nastává ta doba, kdy bude těžký najít kupujícího, nebo bude těžší, mnohem výrazně těžší najít kupujícího, bude jich mnohem míň, než to prodávající bude mnohem víc, takže na tom trhu bude víc nemovitostí. A v tu chvíli, stejně jako tomu bylo před, já nevím, 10 lety, kdy zašla finanční krize, tak ta role toho makléře, pokud tu práci dělá super dobře, tak může být konečně zase ta důležitá a opravdu přínosná pro všechny ty strany toho obchodu. Dobře, tak já ti to věřím. Viděl jsem všechny tvoje videa, prohlídky, někde jsem dostal referenci. Teď se pojďme vrátit k tomu mýmu rodinnému domu. A proč to takhle uvozu? Mě by totiž zajímalo, často mně přijde, že provize makléře je odměna za tu práci, a nikdy ty lidi mají ten problém vlastně jakoby pustit část těch peněz do propagace. Protože říkají, platím tam právníka, platím fotografa, budu platit tam kolky na katastru. A mě by zajímalo, kolik ty do takové nemovitosti, kterou já ti dám do prodeje, třeba investuješ. Nebudeme se bavit o čase, o tom, co používáš za obsah, jsme se bavili, ale kolik ty do toho vlastně třeba z těch peněz jsi schopen investovat? Já jsem se naučil do toho investovat relativně hodně peněz. Zjistil jsem, že je to efektivní nejen z hlediska prodeje té nemovitosti, z hlediska spokojenosti toho zákazníka, který mi tu důvěru dal. Že vidí, že se... Za prvý a za druhý to má prostě nějaké jako výsledky, což je důležitý, takže to nedělám jenom proto, abych jako vypadal, že něco dělám. Ale hlavně mi to dokáže i ty nemovitosti nabírat. Ano. Což je strašně důležitý z hlediska toho, že vlastně využívám tu sílu toho prodejního marketingu, toho prodejního obsahu i k tomu, abych nabíral ty nemovitosti do nabídky. A protože ten obsah jako se snažím vytvářet kvalitní a na profesionální úrovni, ty lidi to vidějí, tak prostě to nějakým způsobem funguje i při tom náběru. Nicméně se ptá na ten rozpočet. Je to různý, záleží na tom, kolik ta nemovitost stojí, respektive kolik... Spíš jsem mířil tam, že to nekončí tím placením tomu realitnímu portálu za to, že to tam zveřejním. To jsem tím hlavně chtěl. Jasně, jako... to vůbec. Já si myslím, a možná moje jako velká konkurenční výhoda v momentě, kdy třeba soupeřím s nějakou jinou firmou nebo s nějakým jiným realitním makléřem, je to, že já jsem schopný do marketingu v jednotlivý nemovitosti nainvestovat prostě desítky tisíc korun. A dělám to právě proto, že mám vyzkoušený, že se mi to vrátí. Vrátí se mi to jak spokojeností mýho zákazníka, tak prostě tím, že díky tomu můžu nabrat prostě další nemovitost a budu mít další práci. A jsem zvyklý, taky tomu tak nebylo vždycky. Já jsem si to prostě vyzkoušel na nemovitosti, která měla hodnotu, která se prodávala za nějakých 20, 23 milionů korun. A já jsem vzal prostě 100 000 korun, který jsem nepotřeboval, a vymysleli jsme prostě kampaň na půl roku. Udělali jsme PPC reklamu, udělali jsme prostě nějaký facebookový posty, udělali jsme videoprohlídku, homestaging a všechno to, co jsem myslel, že bude prostě potřeba. A tahle ta kampaň mi přinesla třeba dalších, já nevím, 7-8 nemovitostí, které jsem na základě toho nabral. A zákazníků, kterým jsem na základě toho potom zobchodoval jejich nemovitosti. Takže se těch 100 000, který jsem do toho investoval, tak díky tomu já jsem tu nemovitost neprodal díky PPC reklamě ani díky Facebooku. Nakonec se to prodalo díky inzertnímu serveru, který v tu chvíli zafungoval. Ale povedlo se mi to, což je další forma prostě prodeje vlastně. Nebo další forma jednoho prostě z
mě nenapadá to slovo, ale jeden z kanálů. Jeden z kanálů, přesně tak. Je to jeden z kanálů, prostě, kterým se snažím jako tu nemovitost prodat. V nějakém čase to může být prostě efektivnější. Nicméně díky té kampani jsem vlastně nabral asi 7 nebo 8 nemovitostí, které jsem následně zobchodoval, takže vlastně ta investice do toho marketingu se mi vrátila několikanásobně. Prostě. A jestli se nepletu, tak ty prohlídky jsou pořád na YouTube? Pořád pracuju, pořád tam jsou ty příspěvky, pořád tam jsou ty články. No. Tuhle tu videoprohlídku, vlastně je to Rodinný dům v Chuchli, může kdokoliv najít na mém YouTube kanálu, tak ji vidí zhruba 130 lidí měsíčně a dívají se na ní víc jak 75% jejího času, což je prostě neuvěřitelný malý bounce rate. Bounce rate je to, kdy ti odcházejí ty lidi z toho. Takže ta videoprohlídka pořád pro mě prostě pracuje a je to asi 2 roky, co jsme ji točili a před půl rokem se mi ozval člověk, který ji viděl a který mi dal do prodeje nebo je to za 17 milionů. No. Takže exkluzivně na rok a půl za jako velmi hezkou odměnu. Takže to je další věc, kterou to přináší. Přináší to prostě i za prvý, kromě toho, že to přináší spokojeného zákazníka, tak to přináší prostě lidi, kteří přeze mě chtějí prodávat. Ale musím do toho investovat ty živý peníze, bez toho to nejde. Živý peníze a nějaký čas. Samozřejmě. A hodně času možná, ale který se vždycky vyplatí, právě z toho dlouhodobého hlediska. No já mám spočítaný, že se to vyplatí, nebych to nedělal prostě. Nechci tady polemizovat, nejsem realitní makléř, ale myslím si, že když si člověk spočítá jenom kolik jako času a energie dá na plonkový prohlídky, že mu volají lidi na špatný popis, špatný fotografie, teď tam ty lidi přijedou, asi jsou běžný ty historky, jako dobrý den, já jdu na ten byt 1KK, 33 metrů, ty tam ten člověk přijde, řekne, je to je malý. Ano, je to 33 metrů, prostě je to malý. Že? Takže i asi tady tím, že tomu člověk jakoby dá to místo, ten prostor, no hele, tady nikde není škola. Není tady škola, ano, to říkám v té videu. Oslovíš, je fakt, že díky tomu obsahu, který vytvoříš, tak máš mnohem víc informací pro ty zájemce. To znamená, odkloníš za prvý ty turisty, který jako chodí vždycky a chodili a chodit budou. Ale já musím říct, že v momentě, kdy jsem začal dělat videoprohlídky, tak z 10 fyzických prohlídek se staly třeba 3 nebo 4. Ono vůči tomu klientovi to může vypadat blbě, ale já mu to na začátku vysvětluji. Já nehledám prostě lidi, abych vás tady zahltil prohlídkama. A on vidí tu tvoji práci v tom průběhu, že? Tak, tak. A on nakonec možná i ocení to, že nemusí prostě 10x zbytečně připravovat tu nemovitost, ale mě jako dneska musím říct, že u těch jako opravdu drahých nemovitostí mnohdy stačí 1, 2 nebo 3 prohlídky na to, aby se prodalo. Což je jako z mýho pohledu neuvěřitelně efektivní. Protože já třeba, OK, čekám na toho zájemce 2-3 měsíce, do té doby jako pracujeme a snažíme se prostě to ukázat co nejvíc lidem, to jsou desítky tisíc prostě přesně zacílených lidí a to z toho může jako se vyprodukovat jenom jeden zájemce, ale většinou je to na 95-90% velmi vážný zájemce, který si to mnohdy i koupí potom. Pojďme to nějako shrnout. Já bych teda každému spíš doporučil, ať si to celý poslechne, protože tam je strašná spousta zajímavých informací o tebe. Já to zkusím za sebe, jak já vnímám tu tvorbu obsahu. Určitě by se člověk neměl nechat odradit na prvním neúspěchu. Jakože třeba implementace WordPressu na svoje stránky může trvat jeden den, protože se člověk jako 3x rozčílí, proč to nefunguje, takže si k tomu klidně někoho veme nebo poradí. Takže ale určitě jakoby vydržet. Určitě netvrdím, že dlouhodobě, ale co mě funguje, začít ty věci dělat sám, aby je člověk pochopil, i když budou vypadat třeba hrozně, budou vypadat amatérsky, ale potom už je můžu dát profíkovi, ale abych jakoby načerpal tu informaci základní o tom, jak to funguje. No a pak asi jenom zkoušet a pracovat a testovat a nevěřit tomu, že to může fungovat samo. Já to budu ze svého laického pohledu o obsahu. Teď prosím, zkus to shrnout i z toho pohledu realitního makléře. Jo? Pro mě je hrozně důležitý jako se učit, já jsem udělal jako v životě v tom profesním, i v tom profesním, strašně moc chyb. A já jsem za ně rád, protože každou tu chybu, pokud nejseš trotl, tak prostě, omlouvám se za ten výraz, tak ji uděláš jenom jednou a pak se posuneš dál a prostě jako velmi brzo zjistíš,
zjistíš, co funguje líp, co funguje jako hůř. Ale je potřeba to podnikání, který není snadný, pořád někam posouvat, protože všechno se mění. Jako mění se svět, mění se internet, mění se sociální sítě, hlavně se mění ty zákazníci, jo. Mění se i prodávající, mění se i potřeby kupujících a tak dále. A ty prostě nesmíš zakrnět a nesmíš prostě jako zůstat. Ten obsah, když vytvoříš jako dobrý obsah, tak on za tebe pracuje pořád. Jo. A v tom já spatřuju tu největší výhodu, protože ty šetříš neuvěřitelně moc času. Díky tomu obsahu se nemusíš stýkat s tolika lidma, nemusíš jako i já sociální sítě, které jako nemám úplně jako v lásce, tak musím říct, že dneska díky nim asi jako pracuju tolik, kolik pracuju, nebo prodávám tolik nemovitostí, kolik prodávám. Protože a prodávám i takové nemovitosti, jaký prodávám, protože prostě mi pomáhají v tom najít přesně ty zákazníky, které já třeba hledám a který chci. A ještě takovou tou formou, že přitahuju ty zákazníky a nemusím je uhánět, což já prostě mám radši, protože jsem relativně, dá se říct, introvertní typ člověka. To znamená, že stoupnout si někam a začít navolávat studený monitoring nebo studený telefonát je pro mě prostě jako složitý a těžký a depresivní, protože když tě prostě 20 lidí za den pošle do háje, tak je to prostě jako peklo. Takže pro mě je mnohem lepší si někde jako v koutku vytvářet ten obsah, na který mám čas, na který mám klid a snažím se to dělat pravidelně a kontinuálně. Právě proto, že vím, jak je to efektivní, jak to dobře funguje. A hlavně ten obsah potom funguje, jako přitahuje ty zákazníky ke mně, což je to, co vlastně dělá z té práce ještě úplně mnohem jako krásnější věc, než když jako uháníš ty lidi a musíš je prostě někde dohnat a narvat jen tu službu do chřtánu. A když se ti vozou sami a ještě ti vlastně jako dají tu důvěru, tak je to hrozně hezký. Super závěr. Děkuju. Taky díky za pozvání. Ahoj. Ahoj.